No a bod číslo 13, to je obdobný případ, jenomže v roce 2011 to bylo žádost o odkup pozemku pod stavbou garáže pana Bednaříka. Jak jsem říkal, pan Bednařík zemřel, takže následovalo dědické vyrovnání nebo pozůstalost. Figurovali tam tři lidé, manželka plus další dva dědici. Paní Bednaříková zemřela, takže opět se to odsunulo a teď je za paní Bednaříkovou její sestra plus ti zbývající dva dědici, když to tak řeknu, v usnesení budou napsáni. Takže totéž. Chcete k tomu nějaké vysvětlení? Je to obdoba úplně přesně toho. Jenom snad, dobrý, přečtěme návrh na usnesení. Návrh usnesení bod číslo 13. Zastupitelstvo obce schvaluje prodej pozemku parcely číslo 317/2 o výměře 8 metrů čtverečních dle zveřejněného záměru prodeje pro paní Hanu Motáňovou bytem Jasinkova 355/21 Přerov město, Vlastuši Kutovu bytem Bratrská 21 Přerov a Jaroslava Pánka bytem Školní 20 Bochoř za cenu 50 korun za metr čtvereční, včetně úhrady notářských poplatků a povolení vkladu do katastru nemovitostí. Dobře, to je pro návrh tohoto usnesení, zvedněte ruku, takže všichni děkuji. Tím jsme vyčerpali bod číslo 13.